Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 20.10.2020. Pěkné datum, co? To je začátek dnešních zpráv, ve kterých v první části uslyšíte výběr ze svodky od Boženky Whitingerové, který je sice z 19.10. z nočních hodin, ale je stále velmi aktuální. V druhé části se pak zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Takže nebudeme otálet a jdeme na to. První zprávě se podíváme do USA. Jsme hlupáci, komu to sloužíme? Američané se rozčilují kvůli kompromitujícímu materiálu na Bidena. Kdyby něco takového vyšlo o Trumpovi, všichni by se mohli přetrhnout, aby to spochybnili, ale na materiál o Bidenovi jeho tábor nereaguje. Všichni vědí, že jde o nespochybnitelné důkazy a tak za nejvhodnější reakci považují mlčení a doufají, že vše tak nějak samo utichne. Jo, mít synáčka, který má firmu na Ukrajině, to je problém. Arménie se obrátila na NATO. Arménie, stejně jako mnoho dalších zemí, má partnerské vztahy s NATO. Podstata dotazu zní, zdali NATO dalo souhlas k používání zbraní své členské země v Náhorním Karabachu. Loupež po ukrajinsku u Oděsy. Lupiči uloupili 21 tun telecího masa. Zraněn byl 34-letý občan Azerbajdžánu. Po nelidské vraždě ve Francii vyšlo najevo, že má Francie problém právě s Čečenci. Nové americké v uvozovkách superdělo dokáže ostřelovat Moskvu. Američané nijak neskrývají, že potenciálním cílem tohoto vysoce dalekonosného děla jsou objekty v Rusku nebo Číně. V Londýně našli nový příznak nákazy koronavirem, poruchy sluchu. Někteří pacienti si stěžovali na zvonění v uších. Tak vážení posluchači, všem, kterým zvoní v uších, pozor, aby to nebylo náhodou z důvodu COVID-19. Arméni v Náhorním Karabachu jsou pod vládou Azerbajdžánu existenčně ohroženi, prohlásil Pašinjan. Pod kontrolou Azerbajdžánu nepřežijí. Lidová vzpoura v Izraeli, prudce narůstá počet protikoronavirových protestů. Tisíce lidí protestují před oficiální rezidencí Benjamina Netanyahu. Ozbrojence z ukrajinské armády potrestali hned dvakrát. Poprvé armádou Luganské republiky, poté ještě vlastními veliteli. Armádě musí finančně nahradit ztrátu dronu. Koronavirus neprojde, v Rusku vyvíjejí preparát, který by měl zabránit šíření COVID-19. Informoval o tom hlavní alergolog a imunolog Ministerstva zdravotnictví akademik Rachim Chajtov. Je to docela ostuda, jak probíhají volby na Ukrajině a na co vlastně lákají voliče. Na Ukrajině se chystají volby do místních rad a na doplnění nejvyšší rady. EU začínají tvrději odpovídat na americké útoky proti Severnímu proudu 2. Německý ministr zahraničí prohlásil pro redakcion Netzwerk Deutschland, že rozhodnutí ohledně evropské energetické politiky a zásobování energiemi se přijímají v Evropě, nikoli v USA. Kdyby americké vměšování bylo úspěšné, byla by to nesmírná rána pro německou prestiž. Německé korporace by přišly o zisky a německá diplomacie o svou tvář.
Bývalý šéf izraelské tajné služby Jakov Kedmi předpověděl okamžik vyřešení konfliktu v Karabachu. Nastává patová situace, bez diplomatických jednání není řešitelná. Rusové ukázali Spojeným státům, kde je jejich místo. V Číně udělal dojem velký trumf Ruska proti Americe v podobě nadzvukových zbraní. V posledních měsících se stále více hovoří o vzájemném soupeření Číny, Ruska a Spojených států a USA. V tomto triu čím dál častěji hrají roli outsidera. USA i EU jsou připraveny platit za živé ukrajinské maso. Ukrajina dodá živý materiál v podobě svých občanů pro testy na COVID-19. Když jde o peníze, i nejzavilejší nepřátelé se dohodnou. Americké družice zaregistrovaly v Sýrii intenzivní vzájemnou spolupráci v uvozovkách nesměřitelných nepřátel na těžbě a vývozu ropy. Americká televizní stanice ukázala, jak se Navalny prochází se svou ženou Julií kolem Braniborské brány v Berlíně. Zaráží početnost jejich ochranky. Psycholog vysvětlil neochotu nosit roušku, kdyby se lidem víc vysvětlovalo, že tím nemají chránit sebe, ale své okolí, mnoho lidí by roušku nosilo ochotněji. Galkinova parodie na Zelenského Otázky neočekávaně dopadla nejvíce na Arkadie Babčenka. Monolog ruského komika zasáhl Babčenka na tak citlivém místě, jako by umělec parodoval jeho samého. Prezident Alijev informoval o nových vítězstvích Azerbajdžánu v Karabachu. Včera oznámil dobytí strategicky důležité obce Fizuli. Do Bolívie se vrací socialismus. Morales oznámil vítězství svého spolustraníka ve volbách. Dočasná prezidentka Janine Añez už socialistovi pogratulovala k vítězství. Prezidentské volby se pro USA mohou stát apokalypsou. V USA se blíží nevídaně ostrá politická krize. Po volbách vyjdou do ulic ozbrojení stoupenci Trumpa i jeho odpůrci. Boj s COVID-19. Sobjanin odpověděl na otázku, zdali může být Moskva uzavřena. Vysoká čísla v Moskvě je třeba brát s rezervou. Moskva je nejhustěji zalidněný region Ruska. V průměru zde žije 10x více lidí než v jiných regionech. Je zde prováděno i více testů přepočtu na obyvatele, dokonce 1,5x až 2x více než v Londýně či Berlíně. V jiných regionech je daleko více lidí, kteří prodělali tuto nemoc bez příznaků, nebo se slabšími příznaky, aniž se obrátili na lékaře. Tvrdost opatření v Moskvě se nebude nijak vymykat praxi v jiných evropských velkoměstech. Arménský prezident popsal Erdoganův cíl v karabašském konfliktu. Turecko získá obrovský vliv na energetickou bezpečnost Evropy, bude kontrolovat toky plynu i ropy, tedy surovin, kterými samo nedisponuje. Koronavirus v Rusku, nově nakažených je 3x víc než vyléčených. Až 40% příslušníků ukrajinských ozbrojených sil je mimo bojové složky. Zelenského spolupracovník řekl pravdu o ukrajinské armádě. Jsou to lidé, kteří vezmou papír a odnesou ho do jiné místnosti. Sami vojáci říkají, že jsou papírová armáda. V ulicích zůstali už jen bandité, prohlašuje běloruské ministerstvo vnitra o protestech. Zůstali už jen ti, kteří to pod dobrem nepochopí. Hlavně nepochopili to, že skutečnou sílu jsme proti nim zatím ještě nepoužili. Na Zemi může těsně před americkými volbami dopadnout malý meteorit o velikosti ledničky. Experti říkají, že pokud v roce 2020 nastane konec světa, vesmír v tom bude nevinně.
Petr Porošenko se staví do role spasitele, který dokáže zachránit Ukrajinu před koronavirem. Když se tom neschopný Zelenský tak plácá, opozice je asi všude stejná. To nejhorší nás teprve čeká. Sociologická agentura VCIOM zkoumala sociální pocity Rusů. Občané se postupně adaptují na život v krizových podmínkách. V nejvyšší radě spočítali, kolik poslanců stůně na koronavirus. Jsou jich desítky ze 450. Porošenkovi doporučili, aby spáchal s Andrejem Parubiem harakiri kvůli fotografii, kde kandidátka jeho strany Ludmila Kovalevskaja dělá kampaň s propagačními materiály strany Jednotné Rusko doprovodu jeho ženy Mariny. Ukrajina se dostala do první desítky ohledně absolutního počtu úmrtí s koronavirem, jenže v přepočtu na počet obyvatel je na tom mnoho zemí ještě hůře, včetně České republiky. Ekologická havárie v Komi, byl vyhlášen režim mimořádné situace. Do řeky Kolvy v Měněckém autonomním okruhu se dostaly ropné produkty. Drogy výměnou za zbraně, probíhá člí výměny obchod mezi ukrajinskými ozbrojenci a dobrovolníky. Obchoduje se už i teplým a ložním prádlem, alkoholem a jídlem. Komplexní plán a miliardová investice na pokyn Vladimíra Putina bude otázka zásobování Krymu vodou vyřešena. Je to důležité téma pro lidi a rozvoj poloostrova. Je třeba tam vybudovat moderní systém zásobování vodou. USA doporučí potrestat Turecko za angažmá v karabašském konfliktu. Mělo by být vyloučeno z NATO. Návrh podala členka dolní komory kongresu Tulsi Gabbardová za demokratickou stranu. Na pomoc ozbrojencům dorazili na Donbas Turci a Američané. Informuje o tom zpráva Národní policie Luganské republiky. V Karabachu byl zlikvidován vysoce postavený azerbajdžánský důstojník, informuje o tom specializovaná stránka pro vojenské informace. Rusko má dostatek důvodů pro antiteroristickou kampaň v Karabachu, říká premiér Arménie. Pašinian připomněl, že ruské vedení svého času také přijalo rozhodnutí o antiteroristické akci v Sýrii. Arménie a Azerbajdžán učinili prohlášení ohledně dalšího vývoje situace v Karabachu. Nikol Pašinian a Ilham Alijev zveřejnili své pozice ohledně situace v Karabachu. V Luganské republice kroutí hlavou nad tím, kdo je na Ukrajině prezidentem. Větu, že Ukrajina se bude zabývat v uvozovkách modernizací minských dohod, je třeba vnímat jednoznačně jako neochotu tuto smlouvu plnit. Trump pochválil Armény. Na předvolebním shromáždění ve státě Nevada ocenil jejich věcnost a věrnost vlasti. Nahé Ukrajinky vzbouřily celý vlak ze Lvova do Kyjeva. Dvě opilé mladé Ukrajinky pobíhaly po vlaku bez oblečení a hlasitě křičely. Cestující si stěžovali, nepodařilo se je uklidnit a nakonec musel vlak mimořádně zastavit. Byla pozvaná policie a obě děvčata přes jejich odpor z vlaku vysadila. Lžeme sami sobě a svalujeme vinu na Rusko. Nedávno zemřelý historik ve svém posledním interview promluvil o historickém omylu, že Polsko patří na západ. Polsko je na západě jen částečně a není výhodné hrát roli hraničního státu ani mostu mezi oběma částmi kontinentu. Polsko má problém nejen s Ruskem, ale i s dalšími sousedy na východě i západě. Vědci informovali, že velká část osob vyléčených z koronaviru pociťuje ještě další 3 nebo 4 měsíce určité problémy.
poprvé za posledních 2,5 měsíce použila ukrajinská armáda proti Luganské republice těžké zbraně, což je samozřejmě hrubým porušením režimu příměří. Nečekaná reakce. Ukrajinci jsou většinově proti zákazu amerických vládců Ukrajiny kupovat vakcínu proti koronaviru v Rusku a naopak si přejí od Putina pomoc. Vicepremiér Ukrajiny informoval o zákoně o amnestii v Donbasu, sám ale zákon označil za zákon o odpovědnosti, čímž zpochybnil jeho hlavní smysl. Velká Británie obvinila Rusko ze sabotáže olympiády. Není to první obvinění na adresu Ruska. V létě britské úřady obvinily Moskvu z pokusu ukrást informace o vakcíně proti COVID-19. A já dodám, naštěstí se jim to nepodařilo. USA a Polsko podepsali jadernou dohodu za 18 miliard dolarů. Informuje o tom americký ministr energetiky Dan Brouliet. Tichanovskaja se setká s polskými úředníky a západními diplomaty. Bývalá kandidátka na běloruskou prezidentku se chystá na návštěvu Polska. Co pak jí tam asi nabídnout? Asi zřejmě to tam má nějaké benefity, které jsou dobře schované před Lukašenkem. No, uvidíme, jestli se vůbec bude moci vrátit do Běloruska paní Tichanovskaja. Vážení posluchači, a teď přejdeme na druhou část Leskových zpráv, a sice na politický kolotoč doktora Ivana Davida. Tam samozřejmě budeme probírat horké téma Karabachu. V Náhorním Karabachu Azerbajdžánci znovu zaútočili, propukly těžké boje. Beirut, Libanon, 9:50. Dnes ráno vypukly v Jižním Karabachu těžké střety poté, co azerbajdžánské ozbrojené síly zahájily další silný útok severně od již dobitého města Fuzuli. Podle nejnovějších zpráv z Karabachu se azerbajdžánské ozbrojené síly pokusily postoupit severně od Fuzuli a několika dalších míst v regionu, což přimělo arménské jednotky k zapojení do bojů s nepřítelem v linii kontaktu. Od této chvíle nebyly azerbajdžánským ministerstvem obrany ani jejich prezidentem Imánem Alijevem hlášeny žádné významné pokroky. Pondělí Alijev oznámil, že azerbajdžánské ozbrojené síly dobyly několik vesnic poblíž linie kontaktu po sérii střetů s arménskými jednotkami v Karabachu. Arménské ministerstvo obrany zároveň uvedlo, že jejich síly potlačily azerbajdžánské útoky poté, co v pondělí ráno zaútočili na jejich pozice. Podle zprávy je v Azerbajdžánu rozmístěno 600 tureckých vojáků. Ruský list Komersant napsal minulý týden, že podle zprávy citující vojenské a diplomatické zdroje byl pokus o invazi Azerbajdžánu záměrně naplánován a vyprovokován Tureckem. Podle těchto zdrojů Ankara v posledních měsících aktivně tlačila na Baku, aby zahájilo nepřátelské akce slibující v uvozovkách komplexní politickou, diplomatickou, zpravodajskou a vojensko-technickou podporu, jak informovaly noviny. Podle ruských novin po dokončení společných turecko-azerbajdžánských vojenských cvičení v červenci a srpnu zůstala na území Azerbajdžánu významná turecká síla, která údajně převzala roli koordinátora azerbajdžánské invaze do Arkachu. Podle zprávy je v Azerbajdžánu rozmístěno 600 tureckých vojáků, z nichž 200 je klasifikováno jako pravidelné válečné prapory. Ostatní turecké síly, 50 instruktorů na Nakhichevanu, což je autonomní azerbajdžánská enkláva oddělená od vlastní Arménie Arkachem a arménskou provincií Syunik. Dále 90 vojenských poradců v hlavním městě Baku, odpovědných za koordinaci zaměstnanců. 120 leteckých vedoucích na základně Gabala.
20 pilotů bezpilotních letadel na letišti Daliar, 50 trenérů na letišti Gevlach a další 50 instruktorů ve 4. armádním sboru Pirikeskulu. Dalších 20 důstojníků na vojenské základně Heydar Aliyev v Baku. Podle zprávy také Turecko poskytlo azerbajdžánské armádě 18 lehkých pěchotních brnění, 10 vozidel a systém odpalování více raket, jakož i celkem 34 letadel, z toho 6 letadel, 8 vrtulníků a 20 bezpilotních dronů. Zároveň v období září až říjen byly lety tureckými dopravními letadly C-130, CN-235 A400M do Azerbajdžánu vzdušným prostorem Gruzie na vysoké úrovni, a to navzdory odmítnutí Gruzie. Řecký ministr zahraničí Nikos Dendias v těchto dnech během své návštěvy Arménie řekl, že Turecko je zdrojem veškerého nepřátelství v regionu. Tolik příspěvek od doktora Ivana Davida. Co k tomu dodat? Za tuto situaci nese vinu nejvyšší Evropská unie, a to podporou Erdogana tím, že mu neustále vyplácí kompenzace za v uvozovkách imigranty, které údajně zadržuje, jak víme, tak je naopak se snaží co nejvíce do Evropy dostat. A toto výkupné, které Evropská unie posílá Turecku, nahrává tomu, že Turecko má spoustu finančních prostředků na zlepšování a rozvíjení své armády. Za toto nese morální zodpovědnost Evropská unie, která se chová pokrytecky a proti členským státům Evropské unie, které doplácejí na tuto politiku, ve které preferují Turecko a Erdogana. A to je všechno z dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Duka. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se fajn a brzy naslyšenou.